Asi úplně každý ví, že muži a ženy jsou v mnoha fyziologických ohledech výrazně odlišní. Ženy mají například vyšší úroveň tělesného tuku než muži, zatímco muži mají zase vyšší úroveň svalové hmoty. Ženy pak také mívají nižší krevní tlak a rychlejší srdeční puls. A velké rozdíly mezi oběma pohlavími jsou i v úrovních určitých hormonů. A asi vás tím pádem nepřekvapí ani to, že určité rozdíly by měly být i v přístupu žen a mužů k tréninku a ke stravě. Jinými slovy, ženy a muži by v určitých ohledech měly k tréninku a ke stravě přistupovat rozdílně. Co se týče tréninku, tak to nejzásadnější je pro všechny stejné. Pokud chcete dosáhnout pěkné postavy, tak ať už jste žena nebo muž, měli byste upřednostňovat silový trénink před kardiotréninkem. Zejména ženy, které chtějí snížit množství tuku, mají často pocit, že by naopak měly dělat především kardio. Problém je ovšem v tom, že ve chvíli, kdy ženy provádí pouze kardio s minimem silového tréninku anebo úplně bez něj, tak sice efektivně redukují tuk, ale stejně tak obvykle přicházejí i o svalovou hmotu, protože samotný kardiotrénink není dostatečným stimulem pro udržení svalové hmoty, což vytváří nepříliš hezkou a také nepříliš zdravou výslednou postavu. Naopak ve chvíli, kdy ženy upřednostňují silový trénink a kardio používají pouze jako doplněk, dokážou obvykle velmi pěkně zdůraznit své křivky a vytvořit tak zdravou a velmi pohlednou postavu. Spousta žen se zároveň bojí zvedat těžké zátěže, aby neměly příliš velké svaly a nevypadaly jako kulturistky s mužským vzhledem. Ovšem, tato obava je stejně naivní, jako kdybych se já bál sednout si za volant, abych náhodou omylem nevyhrál závod ve Formuli 1. Kulturistky, které mají větší svaly než spousta mužů, tak totiž nevypadají proto, že by to omylem přehnali se cvičením, ale vypadají tak proto, že je to jejich cílem, dlouhé roky dřeli a také nepochybně používají anabolické steroidy, které mnohonásobně zvyšují jejich potenciál pro budování svalové hmoty. A je téměř nemožné, aby takto vypadaly běžné ženy, které aplikují silový trénink. A co se týče samotného silového tréninku, tak v něm už určité rozdíly mezi muži a ženami jsou. První věc, která se mezi ženami a muži liší, je už samotný výběr cviků. Protože zatímco muži chtějí obvykle dosáhnout postavy ve tvaru V s pořádnými pažemi a velkými ramenami, tak většina žen chce v první řadě pěkný zadek a hezky tvarované nohy. Proto je logické, že bychom v tréninku žen měli vidět více sérií zaměřených na hýždové svaly a nohy a zase méně sérií například na prsní svaly, ramena a paže, což jsou partie, které ženy zas tak často výrazně rozvíjet nechtějí. Zajímavé je také to, že ženy lépe zvládají vyšší počty opakování. Netrénovaní muži a netrénované ženy mají podobné zastoupení typů svalových vláken. Nicméně po aplikování silového tréninku se zastoupení svalových vláken může měnit. A zatímco u mužů se po silovém tréninku obvykle zvyšuje typ svalových vláken 2A, což jsou svalová vlákna zajišťující rychlý pohyb prováděný velkou silou, u žen se zastoupení svalových vláken buď nemění, a nebo se zvyšuje počet svalových vláken prvního typu, což jsou pomalá svalová vlákna, která zajišťují vytrvalostní pohyb a málo se unavují. Z tohoto důvodu jsou ženy obvykle odolnější vůči únavě při cvičení a jsou schopné zvládnout více opakování. To krásně můžeme vidět například v této studii, kde muži a ženy prováděli bicepsové zdvihy až do svalového selhání, přičemž se zátěží odpovídající 50% z maxima, zvládly ženy odcvičit významně větší počet opakování než muži. A teprve až u vyšších zátěží, odpovídajícím 80% a 90% z maxima, se výkon mužů a žen začal vyrovnávat. Stejně tak ženy lépe zvládají i metabolický stres. Ženy totiž během cvičení dokážou do svalů dostat více krve a kyslíku než muži, díky čemuž se jim v krvi hromadí méně vedlejších produktů, jako je laktát, který způsobuje pálení svalů. Proto jsou ženy schopny pod metabolickým stresem pracovat delší čas. A proto mohou oproti mužům při cvičení více těžit z vyšších počtů opakování. Další významnou roli při tréninku žen potom hraje hormon estrogen. Tento ženský pohlavní hormon působí antikatabolicky, pomáhá regeneraci svalů, snižuje rozpad bílkovin během cvičení a chrání před poškozením svalů. Což mimochodem také přispívá k tomu, že jsou ženy schopné zvládat vyšší počty opakování, jak už jsme si uvedli, a také to přispívá k tomu, že ženy jsou schopné v tréninku odvést celkově větší objem práce než muži a také jsou schopny rychleji regenerovat. Pro zajímavost, například tato studie z roku 2010 ukázala, že po jedné sérii bench pressu provedené až do svalového selhání potřebovali trénovaní muži 48 hodin na regeneraci a obnovu síly, kdežto trénovaným ženám stačily na regeneraci pouhé 4 hodiny.
Ženy tedy mohou při tréninku těžit z většího objemu práce, než který vykonávají muži, a také mohou díky lepší regeneraci procvičovat svalové partie častěji. V praxi to můžeme vidět třeba i u jednoho z nejznámějších světových odborníků na ženský trénink, Bretta Contrerase, který ve svých programech ženám doporučuje procvičení hýždových svalů klidně 4x nebo až 5x týdně. Přičemž pro porovnání mužům se nejčastěji doporučuje procvičení svalové partie jen 2x až 3x týdně. Také se zdá, že ženám v tréninku stačí kratší pauzy mezi sériemi. Výzkumy totiž ukazují, že i mezi samotnými sériemi ženy regenerují výrazně rychleji než muži. Takže zatímco v případě mužů se doporučuje u většiny cviků udržovat délku pauz v rozmezí přibližně od 2 do 3 minut, někdy od 2 až do 5 minut, tak ženy mohou benefitovat z mírně kratších pauz mezi sériemi. A aby to nevypadalo tak, že ženy mají v rámci silového tréninku jen samé výhody, musím zmínit, že ženy jsou hůře přizpůsobeny na výbušný trénink v porovnání s muži. Vynikající pracovní kapacita žen se začíná při tréninku ztrácet ve chvíli, kdy se zátěž blíží jejich maximu. Muži jsou zkrátka lépe přizpůsobeni na výbušný trénink a na cvičení s vysokou intenzitou a dokážou tak více těžit z explozivních opakování a ze cvičení nízkého počtu opakování s velkými zátěžemi. Kdežto ženy zase mohou více těžit z pomalu prováděných a více kontrolovaných opakování. I když je třeba poznamenat, že na toto nelze hledět úplně černobíle, protože samozřejmě platí, že mužům se může v tréninku vyplatit provádět některé série pomalu, kontrolovaně a cvičit i vyšší počty opakování, a v případě žen zase může mít smysl do tréninku zahrnout i nižší počty opakování s vyšší zátěží. No a zajímavé je i to, že ačkoliv má průměrný muž 15x více testosteronu než průměrná žena, tak schopnost budovat svalovou hmotu je u žen velmi podobná jako u mužů. Dokonce existuje i řada výzkumů, které ukázaly, že ženy budují svalovou hmotu stejně efektivně jako muži. A důvod, proč jsou ženy, které cvičí, méně svalnaté než muži, kteří cvičí, je v podstatě pouze ten, že ženy mají přirozeně méně svalové hmoty. Takže i ve chvíli, kdy budují svalovou hmotu stejně efektivně, tak ve výsledku nemají tolik svalů jako muži, protože mají horší startovací pozici. A další důvod, proč nevidíme tolik pěkně osvalených žen, je ten, že spousta žen sice chodí do posilovny, ale spousta žen také v posilovně buď dělá jenom kardio, anebo si jen pinká s 2kilovými činkami a tím pádem tak zdaleka nenaplňují svůj potenciál. A co se týče výživy, tak jako první musím poznamenat, že opět platí, že to zásadní zůstává pro všechny stejné. Jinými slovy, pokud chcete zhubnout, tak bez ohledu na to, jestli jste muž anebo žena, musíte se dostat do kalorického deficitu, tedy do stavu, kdy je příjem energie menší než výdej energie. Stejně tak, pokud chcete budovat svalovou hmotu, tak bez ohledu na vaše pohlaví platí, že se potřebujete dostat do kalorického surplusu, tedy do stavu, kdy naopak máte vyšší příjem energie než výdej energie. Stejně tak platí, že bez ohledu na vaše pohlaví byste měli přijímat i dostatečné množství bílkovin, a to konkrétně nejlépe v rozmezí 1,6 až 2,4 gramů bílkovin na 1 kg tělesné hmotnosti. Byť je nutné poznamenat, že některé výzkumy naznačují, že ženám stačí přibližně o 10% menší příjem bílkovin, a to proto, že ženy během tréninku menší množství bílkovin spotřebovávají. Nicméně zajímavé je to, že ženy mohou pravděpodobně více těžit ze stravy s vyšším podílem tuku. Výzkumy totiž ukazují, že ženy během tréninku v porovnání s muži spalují menší množství sacharidů a také menší množství bílkovin, jak už jsme si uvedli. Což znamená, že ženy nejsou tak závislé na příjmu sacharidů jako muži, kteří sacharidy potřebují k obnově glykogenu ve svalech. Navíc výzkumy také ukazují, že strava s vyšším podílem tuku má u žen vyšší sytící efekt. Třeba tato studie z roku 2016 porovnávala vliv nízkotučného a vysoce tučného jídla a zjistila, že vysoce tučné jídlo bylo pro ženy o 15% více sytící, což se třeba u mužů nepotvrdilo. Stejně tak se uvádí i to, že strava s vyšším podílem tuku může mít pozitivní vliv na hormonální a kardiovaskulární zdraví žen. A proto pokud jste žena, vyšší podíl tuku ve stravě, což může být klidně až nějakých 40%, pro vás může být dle výzkumu efektivní. I když já bych k tomu rád za sebe dodal, že na základě mojí zkušenosti s prací s klientkami je tohle velmi individuální a nedá se říct, že když jste žena, musí vám automaticky vyhovovat strava s vyšším obsahem tuku. A vždycky je nakonec potřeba řídit se podle vlastních preferencí.
No a teď bude mít k tomu tématu už všechno, jenom taková rychlá rekapitulace. Ty základní principy samozřejmě platí pro všechny úplně stejně, bez ohledu na to, jestli jste muž, žena nebo cokoliv jiného. Ale jsou určitě detaily, zejména v tréninku, který se vyplatí řešit pro to, abyste dosáhli maximum. Jinými slovy, pokud jste žena a trénujete stejným způsobem jako muž, tak určitě dosáhnete nějakých výsledků, ale zřejmě nenaplníte svůj potenciál úplně na maximum. Proto se vyplatí i tyhle detaily řešit, pokud chcete dosáhnout úplný maximum. A ženy by zkrátka v určitých ohledech měly trénovat trošku jinak než muži. Co se týče stravy, tak tam, jak jsem říkal, je to spíš hodně individuální. Každopádně díky moc, že jste se koukali. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když tady na ní hodíte like. Pokud tu nemáte přihlášený odběr, budu určitě moc rád, když mi tady přihlásíte odběr. No a na závěr doplním, že jsem coach, což znamená, že kdybyste ode mě chtěli sestavit jídelníček na míru, tréninkový program, chtěli byste, abych vás vedl na vaší cestě za vaším cílem, tak mi napište na ten e-mail a já se vám moc rád budu věnovat a moc rád vám pomůžu dosáhnout vašich cílů. Na shopu kulturistika.com můžete využít slevový kód PECKA5, tím pádem dostanete 5% slevu na váš nákup. Na shopu kulturistika.com můžete nakoupit suplementy a další pomůcky na cvičení a na zdravý stravování. Mějte se krásně, ať se daří, ať to roste a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Ahoj!